Čauky lidi, vítám vás u tohohle videa. No a tohle video je mé první video na tomto kanále. Předem se omlouvám, kdybyste slyšeli něco v pozadí, já mám zapou televizi. Mám tam želvy ninja ve filmu, takže to trošku možná bude řvát. No nic. Jinak tohle video je s mým morčátkem Ferdou a dneska v tomhle videu vám ho ukážu. Tady ho máme, on teda černý oči nemá, on je má takový, jak bych to řekla, takový jmenuje se teda Ferda, což už jsem říkala. No je to teda můj miláček a teď ho jdeme pustit na moji deku. Tak tady jsem ho teda vyndala, je to teda krasavec, musím uznat. Je to teda miláček. Tak je to teda moje zlatíčko a fakt ho úplně zdvojím. Ale kam jdeš, kluku? Počkej chvilku. Tady ten zelený polštářek je teda jeho polštářek, když tak ho můžeme kdykoliv vyprat, jenom na něm budou třeba také pyliny. Nic víc, takže to se dá lehko vyprat. No jinak takhle vypadá teda Ferda. Nemá teda černý oči, jak vidíte v kameře. Ale takový. No. Nebo pusu. On mě teda má hodně rád a já jeho taky úplně zbožňuji. Tak takhle teda vypadá. Jinak doufám, že se vám video líbilo. A teda tohle bylo mé první video, já vám ještě ukážu tady Ferdu. No tak doufám, že se líbilo video. Když tak bych byla moc ráda, kdybyste zanechali like, odběr nebo nějaký hezký koment. Jinak zatím čau. Vadíku. O, to je pohodlíčko.